jsem začínal s hokejem, tak to bylo vlastně nějakých třech letech, dva, tři letech, když jsem vlastně mamka s taťkou mě přivedli na zimák ve Žďáře a tam jsem si poprvé stoupil na brusle a hnedka se mi to začalo líbit, jelikož rodiče se mnou od malička, hlavně mamka teda, jelikož taťka lyžoval, tak neměl tolik času, ale mamka se mnou pořád chodila se dívat na hokej a ten sport už jsem si od malička zamiloval a vlastně už od mala mě to nepustilo. Mamka mi říkala, v kočáře mě vozila a už jsem chodil na brusle, takže si od malička mě ten hokej bavil a vždycky jsem si ráčel za brusly. Já myslím, že do 15 let ve Žďáře, když jsme tam hráli, tak ten hokej byl prostě pro mě hrozná zábava a vždycky jsem snil o nějaký extralize, o NHL a vždycky jsem se na to díval a potom v 15 letech už jsem vlastně musel udělat krok jít do nějakého většího týmu, protože měli jsme tam extraligu jenom mladšího dorostu a dál už to nepokračovalo, takže jsem se rozhodl jít do Brna a to musím říct, že to byl pro mě zatím asi takový nejlepší krok zatím v mý kariéře, protože tam se o mě začal starat Libor Zábranský, který mi tam dával půlce sezóny, se tam přišel do mladšího dorostu, kde mě trénoval, druhou sezónu jsem odehrál ve starším dorostu a pak jsem se vlastně zapracoval, nebo on je zapracoval do Ačka, což já jsem si to hrozně vážil a pro mě je to hrozně důležitý takový člověk v tom hokeji, protože mě dal teďka ty dvě sezóny v Ačku v Kometě a to si myslím, že mě docela dost posunulo. Na draftu, když si mě tam vlastně vybrala Carolina, tak předtím jsem byl taky nervní a pak to na mě ze mě tak spadlo a tak celkově s rodinou jsme si řekli, jaká cesta to sem byla a co všechno oni pro mě udělali a určitě asi na tom draftu to tak jsem si tak všechno uvědomil. Ve Žďáře jsem začal s hokejem v nějakých třech letech. Furt jsem sem chodil dívat na zápasy a tak mě to chytlo, že jsem začal od malička bruslit a říkám, vydržel jsem u toho a potom jsem tady pokračoval až do nějakých 15 let a vyrůstal jsem tady třeba s Martinem Kautem. Myslím si, že na to, jak je to malé městečko, tak tady je hodně úspěšných hokejistů a my se na to budeme snažit navázat. Naši vzory vlastně byl Petr Vampola, Koukal a Rolonek, co vyhráli vlastně to mistrovství a vyseli tam, nebo ještě teďka tam visí nahoře jejich drezy, takže vždycky si myslím, že to byl náš takový sen, aby jsme tam jednou mohli být taky. V nějakých těch 14-15 jsme vždycky sněli o tom, aby jsme šli do nějakého většího klubu a chytli se trošku takového toho lepšího hokeje a vlastně Martin Kauli odešel do Pardubic, já do Brna a od té doby jsme to začali vnímat tak, že pak náš sen byl být třeba v NHL, dostat se na ten draft a mi se to povedlo minulý rok, Kauli to má letos a já myslím, že má na to dobře nakročeno. Ve Žďáře většina kluků, co tady je, co znám, tak prostě hrajou hlavně ten hokej, to je tady sport číslo jedna a jsou tady výborní trenéři, je tady na to, jak je to malé městečko, docela dobrý zázemí a já myslím, že vždycky tady byla taková dobrá parta a všechny kluky to bavilo, takže to je asi to proč. Tady jsme vlastně nějakých 10 let bydleli a tady za náma je pak škola a tady vlastně každý odpoledne tady na tom hřišti, tomu se nedá říct ani hřiště, ale tady jsme hrávali vlastně každý den hokej a z těch laviček vlastně byly brány a s tím jsme se vystačili, takže tady se odehrávalo moje veškeré dětství. Určitě si myslím, že to některým dětem teďka chybí, že hrajou spíš doma na počítačích a nehrajou si takhle venku, kde se toho člověk hodně naučí a hlavně si myslím, že to je větší zábava, než když doma sedíte u počítače. Vždycky můj sen býval se dostat do NHL a hrát za nároďáka. V NHL mám vlastně jeden zápas a v nároďáku teďka taky jeden, takže obě dvě cesty jsou nějak úplně lehce rozjetý a já se budu snažit v nich pokračovat. Já si myslím, že to je, nevím jestli víc, ale prostě na stejný míře jako NHL, prostě v NHL hrajete v sezóně a když se prostě třeba vypadne s tím v tom playoff nebo sám nepostoupí, tak
já bych měl možnost a prostě trenéři by chtěli a hrál bych tam, tak bych určitě vždycky chtěl přijet, protože od malička jsem se na to díval, vždycky jsem našemu týmu fandil a teďka tady za ten tým hrát, to je taková čest a je to takový něco, je to prostě něco jiného, než hrát v klubu.